přímou souvislost s hospodařením krajů má problematika zaměstnanosti a tvorby nových pracovních míst. Dovolte mi proto několik poznámek k tomuto tématu. Nemohu začít ničím jiným, než tím, že vláda na centrální úrovni na aktivní politiku zaměstnanosti zcela rezignovala a vrhla se do boje se skutečnými, a za to jí patří pochvala, ale také s domnělými zneužívači státní sociální podpory. Jakoby vládu nezajímalo, že naprostá většina ekonomicky aktivních obyvatel této země chce pracovat a za svou práci také pak dostávat náležitou odměnu. Kraje proto hledají logicky každou cestu na posílení svých rozpočtů a jako jeden z nástrojů podpory růstu krajských ekonomik chceme samozřejmě maximálně využívat, a to podotýkám, efektivně využívat prostředky z evropských fondů. V pozici Jihočeského kraje mohu říct, že od roku 2007 jsme doposud úspěšně zrealizovali 47 projektů s vyplacenou dotací z evropských fondů a státního rozpočtu ve výši přesahující 1,3 miliardy českých korun a dalších 42 projektů ve výši přesahující 0,5 miliardy je schváleno a čeká se na jejich proplacení. Dále bylo ukončeno 62 projektů příspěvkových organizací a společností s majetkovou účastí kraje ve výši takřka 1 miliardy korun a desítky dalších projektů se ještě realizují a stihnou se proplatit do konce rozpočtového období Evropské unie. Já o tom hovořím proto, že čerpání evropských dotací v mnohých případech znamená výrazné zatížení vlastních krajských rozpočtů z důvodu nezbytného zajištění předfinancování a spolufinancování těchto projektů. My si nemůžeme dovolit nečerpat evropské projekty, i proto některé kraje čerpají tyto úvěry, mají schválené úvěry, nicméně jsou to úvěry, které budou záhy po dokončení projektů, po jejich realizaci také proplaceny. A ještě jednu věc mi z hlediska aktivní politiky zaměstnanosti a postoje jednotlivých krajů dovolte okomentovat. Já jako jihočeský hejtman vítám samozřejmě záměr dostavby jaderné elektrárny Temelín, ale ze stejné pozice musím trvat na tom, aby se na dostavbě této významné akce také podílely české a samozřejmě jihočeské firmy. V té souvislosti je pro mě naprosto šokující včerejší oznámení jednoho z významných představitelů uchazečů o tuto zakázku, který předpovídá významně nižší podíl českých firm právě na dostavbě Temelína. A tak vyzývám vládu a Ministerstvo průmyslu a obchodu, aby intenzivně začali jednat a aby zajistili právě podporu českých firm a zajistili tyto offsety pro české firmy v rámci dostavby jaderné elektrárny Temelín. Za sebe, za Jihočeský kraj a samozřejmě i za všechny mé kolegy hejtmany českých a moravských krajů mohu jednoznačně deklarovat, že jsme připraveni na tom spolupracovat a jsme připraveni aktivizovat naše firmy právě v téhle významné české investiční akci příštích let. Děkuji.